první zápas po návratu do Chomutova. Jaké jsou ty pocity bezprostředně po něm? Tak pocity, tak určitě zklamání. Tak já jsem samozřejmě věřil v tom, že vlastně ta moje premiéra, že bude vítězná, a o to se to všechno vyvíjí. No. Jste se cítil na ledě? Tak dneska bych se teda hodně přiznal, jak jsem byl hodně nervózní. To jsem za svou kariéru dlouho nezažil, abych byl až takhle moc nějak nervózní, ale samozřejmě teď to je takový těžký hodnotit. Prostě kdyby se vyhrál, tak určitě by byl veselej, a teď akorát je nějaký zklamání a musíme se nějak zvednout a ponaučit a další zápas prostě od začátku do toho a jít pro body. Zmínil jste nervozitu, dokážete odhadnout, kdy z vás spadla? Já bych pravdu řekl, tak asi to byl celý zápas. Nevím, jako ze začátku teda to bylo jakoby dost, ale pak už jsem se snažil jakoby na to nemyslet, pak většinou to bylo spíš o přestávce nebo tohle, jestli se to malinko vrátilo, a na ledě už jsem pak na to nemyslel.